Záleží samozřejmě, jaký přijde zemětřesení. Když prostě ti přijde tady 8, 9, 10 Richterů, což zatím nebylo, doufám, tak jako ti spadne i ta dřevostavba. Ideálně podívat se na reference za poslední rok, pokud mám dřevěnou konstrukci, mám ji ze 2 stran vyplněnou minerální izolací, která je nehořlavá a dostane se mi oheň té konstrukci dřeva, tak mě začne hořet to dřevo, ale protože z těch bočních stran nemá možnost se k tomu ten oheň dostat přes tu nehořlavou izolaci, tak mě odhoří třeba první centimetr a dál mi se to dřevo tím ohněm tak rychle nedegraduje a já mám dostatek času. Všechny tyhle ty věci jsme schopni vyřešit a navrhnout ten dům tak, aby byl v pohodě. Jediný, co je potřeba, aby si sám sobě dokázal říct, ano, jsem schopen a ochoten o ten dům pečovat. Chci se o něj starat tak, aby mi dlouho vydržel. Vítám vás u mého podcastu o stavebnictví a nejenom o něm. Děkuji, že mě sledujete na mých sociálních sítích, ať už se jedná o YouTube, LinkedIn nebo třeba Facebook. A vítám tady i svého kamaráda, moderátora Jirku. Čau, jak se máš? Čau Martine. Dobře, máme po Vánocích, těšil jsem se, až začneme s dalšíma podcastama. A dneska nás čeká zajímavé téma dům versus 5 živlů. Super, tak jo, pojďme na to. Začnu hned takhle první otázkou, který živly působí na dům a jak se jim bránit? Tak já říkám, že živly jsou 4+1. Voda, vítr, oheň, země, no a ten 5. živel je člověk. Mm-hmm. Tak trošku jsem si to vypůjčil z jednoho známého filmu. A jak se jim bránit? No, metody jsou a pojďme si to rozebrat postupně. Půjdeme asi živel po živlu a postupně si řekneme, jak se případně s tím živlem vypořádat, případně co nás u něho může potrápit. Mm-hmm. Když si lidi řeknou dřevostavba nebo představí si dřevostavbu, tak si možná představí něco křehkýho. Jak by si na tohle reagoval, nebo jaký by byly tvoje argumenty proti? Křehké. Co je křehké? Cihla je taky křehká. Když do ní správně uhodím, tak se mi taky rozpadne. Takže otázka křehké nebo ne je velmi jako zavádějící. Tam je spíš potřeba si říct, co od té konstrukce čekám a jak se k ní budu chovat. Jestli opravdu jsem schopen ji zabezpečit tak, aby se ty 4 přírodní živly a 1 lidský o tu křehkou, v uvozovkách křehkou dřevostavbu nepostarali, ale oni se postarají i o tu cihlu, když o ní nebudeme pečovat. Mm-hmm. Dobře, půjdeme živel po živlu, začneme vodou. Co když mi za domem teče potok? Dá se s tím nějak pracovat, dá se s tím něco dělat, nebo prostě jenom musím doufat, že nepřijde velká voda a nesmete mi dům? Tak pokud ti teče za domem potok nebo nějaká říčka, řeka, tak je to samozřejmě fajn, protože voda je vždycky jako krásná malebná věc, která to bydlení jakoby povyšuje na vyšší úroveň. Ale v zásadě máš 2, možná 3 možnosti. První je odstěhovat se a u té vody nebydlet. Ale když si to vezmu z historie, tak v podstatě všechna velká sídla se stavěly okolo vody, okolo řek. Takže s tím nic moc jakoby neuděláme. Druhá možnost je zjistit si, jaké jsou možnosti, respektive jaká je pravděpodobnost nějaké povodně nebo záplavy, což se dá zjistit buď na stránkách České asociace pojišťoven, kde ti řeknou svoje údaje, jaké je tam riziko. Případně se dá fungovat s určitými modely a na jednotlivých povodí řek se doptat, jaké jsou tyto pravděpodobnosti nebo jaká je rozlivová část této řeky, potoka, říčky. Tyto modely jsou zpracovány. No a když máš tyhle údaje, tak z nich jsi schopen vyčíst jednu takovou zásadní věc a to je nadmořská výška, při které se určí nějaká hladina, třeba například stoleté vody. Kde když budeš vědět, že výška hladiny stoleté vody je 350 metrů nad mořem, no tak si tu plus minus nulu toho domu dáš o půl metra výš, dáš si do 350,5 metrů
a tím zabezpečíš, že ten dům nebo respektive tu podlahu toho domu budeš mít nad úrovni té stoleté vody. Neříkám, že to je záruka 100%. Může se stát, že pak přijde nějaká tisíciletá voda nebo přijde nějaká výrazně větší povodeň, záplava, cokoliv. Ale je to určitá ochrana, kdy i pojišťovny potom jsou ochotny případně z určité části plnit, ale to bych zabíhal do jiného podcastu a to věřím, že by zodpovědně někdo jiný. Jasně. Dobře, ale voda není jenom v řekách. Jak je to s deštěm? Jaký jsou vlastně nejnáchylnější místa na střeše právě jako kvůli nějakému zatečení? Veškeré detaily. Nejčastěji jsou to právě špatně ukončené buď přechody střech, to znamená, že přecházíš v rámci nějakých zlomů střechy, ať už je to nějaká pultová střecha na sedlovou a tak dále, případně když se ti prostě protínají 2 sedlové střechy do sebe, kde může být špatně provedený nějaký spoj. Pak jsou to hodně často detaily komínů nebo jakýchkoliv prostupů, kdy v podstatě špatným oplechováním dochází k tomu, že voda prostě zatéká do podstřeší, do konstrukce. Nevěnuje se tomu dlouhodobou pozornost. Přitom v dnešní době máme typické detaily, víme, jak s tím pracovat, víme, jak to zabezpečit, akorát když prostě pak na tu střechu vylezeš a jdeš se podívat, tak spousta těch prvků na těch střechách chybí. To, jestli tam chybí záměrně nebo z neznalosti, nechci úplně komentovat, ale děje se to velmi často a když se dívám na určité kolegy, kteří o tom točí videa, tak si říkám, že je to velmi častý jev. A myslíš si, že jakoby jeden z těch důvodů je, že to je prostě odfláklá práce? Jedna věc je odfláklá práce, druhá věc je, že ve spoustě případů mám pocit, že spoustu střech dělají lidé, kteří tvrdí, že to dělají už 20 let. A nechci nikoho soudit. To v žádném případě. Každý, ať si řekne sám podle svědomí, jestli prostě to má vystudováno, nemá vystudováno. A asi jako nechci říkat, že ten, kdo nemá vystudováno, takže je horší pokrývač, než ten, kdo má vystudováno. To v žádném případě bych nechtěl takhle jako kategorizovat, protože věřím, že jsou mezi pokrývači nebo střechařmi lidé, kteří jsou velmi šikovní a v životě nestudovali tady tohleto. Ale je to o té pečlivosti, je to o tom se zdokonalovat, je to o tom chodit na školení a je to hlavně o tom si tu práci po sobě zkontrolovat a dokázat si se pod ní podepsat a převzít si. Dobře, to máme déšť. Jak je to se sněhem? Může třeba nějakým způsobem domu ublížit, já nevím, když je na střeše prostě půlmetrová závěj několik měsíců, což teda v Česku už se moc neděje, ale když si vzpomenu třeba na svoje dětství, tak se to docela dělo. Tak tomu domu to samozřejmě ublížit může, krom toho, že na to ten dům nemusí být stavěný staticky, což je jedna věc, ale samozřejmě máme nějakou mapu sněhových oblastí, ze které se vychází a máme nějaké koeficienty, kterými počítáme s tím, že toho sněhu může napadnout o kousek víc. Tak samozřejmě to může poškodit tu krytinu tím, že ten sníh může při tání nebo nějaké oblevě roztát, pak zase velmi rychle v noci zmrzne. Dochází k nějakému pnutí na té střešní krytině, může dojít k nějakému popraskání střešních tašek a tak dále. Takže samozřejmě potom nějaká údržba, kontrola. Pokud samozřejmě vím, že mi na té střeše bude nějakou delší dobu ležet sníh nebo větší množství sněhu, musím volit vhodný typ krytiny, takže nebo i vhodný typ sklonu střechy. Takže když se podíváš na horské objekty, tak většinou zjistíš, že ty objekty mají buď větší sklon střešní krytiny, aby tam ten sníh nezůstával a nesjížděl, což nám zase nepomáhá v tom působení toho sněhu na tu konstrukci stěny, kde vlastně ta závěj potom následně může působit na stěnu.
A nebo jsou tam ty střešní krytiny ve většině případů plechové, to znamená, ten plech to udrží ta stojatá drážka, která je víceméně vodotěsná. Říkám víceméně, ale jako ten sklon střechy je v pořádku, pokud ta stojatá drážka na té plechové krytině není nějak poškozena nebo není špatně zafalcována, což teda jako poslední dobou taky, když vidím některé falci, tak je to spíš bez falc než falc. Tak to samozřejmě vydrží. A jak je to u dřevostaveb a jakoby u stěn? U dřevostaveb u stěn, co se myslíš teď z hlediska vody? S tím sněhem. S tím sněhem. Jako obecně sníh jako takový, když bude sněžit, dřevostavbě nevadí. No a když tam prostě bude půlmetrová metrová závěj. Ano, když tam bude půlmetrová metrová závěj, tak samozřejmě, když tam bude nějak špatně udělaný detail, tak může se stát, že ta voda se může někde dostat prostě do té konstrukce té dřevostavby. A samozřejmě nejčastěji se to řeší tak, že dřevostavba, i když na to norma oficiálně neexistuje, stavíme dřevostavby minimálně 30 cm nad terénem. To znamená, že to dřevo samo o sobě začíná 30 cm nad terénem, pak se dají dělat nějaké další opatření, jako je nějaká impregnace těch základových prahů, aby v případě, že se k ním ta voda dostane, ať už teda ve formě toho sněhu, nebo kdyby tam náhodou nějaká voda vytekla v rámci interiéru, poruchy, tak aby nebylo ve vodě, nebo respektive, když už bude ve vodě, tak aby vydrželo. Případně se ta celá dřevostavba dá ještě v rámci vyřešení teplně technických detailů pozvednout a založit třeba na nějakém pěnoskle nebo extrudovaném polystyrenu. A tím vlastně dochází k tomu, že tyto materiály jsou nenasákavé a pokud se k ním dostane voda, tak to dřevo je ochráněno a voda jako taková je v podstatě od toho oddělena. Dobře, a když je dům postaven v nějakým mokru nebo vlhku, jak zajistíš, aby třeba do obýváku prostě neprosakovala ta vlhkost? Tak zásadní je si říct, co znamená ve vlhku. Jo, jestli jako ve vlhku bereš to, že dům osadím do části, kde je prostě nějaká tlaková voda nebo spodní voda a je to prostě nějakým způsobem se mi tam ta voda může dostat. Nebo se budeme mluvit o tom, že tam je prostě velký svah a já si ho odkopu a dům zahrnu zeminou a ten obývák mám vlastně pod zemí, ale z jedné strany otevřený třeba krásně do krajiny. Tak to řešení je v podstatě velmi dobrá hydroizolace, ať už teda ve formě asfaltových pásů nebo fólií, kdy se dají řešit, u těch fólií se dají řešit i takzvaně opravné fólie, nebo opravné izolace. A není to nic jiného, než že mezi dvě vrstvy folie se vloží speciální vrstva, tak aby ty folie neležely na sobě. A ty jsi schopen v případě, že by došlo někde k nějakému porušení, tak jsi schopen ten prostor mezi těmi dvěmi foliemi vyplnit speciální směsí, která když vytvrdne, tak zajistí další vodotěsnost. A nebo když si tohleto chceš ušetřit, tak použiješ vodostavební beton. To znamená, ve chvíli se k tomu betonu, takzvaně bílá vana, když se k tomu betonu dostane voda, tak on ještě víc začne utěsňovat ty mikroskopické trhlinky a podobně a nedochází k tomu prolínání té vody do interiéru nebo do prostoru toho interiéru. Samozřejmě potřeba myslet i na veškeré detaily, prostupy, systémové tvarovky a tak dále, takže je skvělý udělat to A, ale když dělám to A, musím udělat k tomu i to B. Jasně. Dobře, a ty říkáš, že nejzáludnější voda je ta, kterou si sami lidi vyrábí dýcháním, vařením a tak. A jak to, že dům zevnitř kvůli tady téhleté vodě neschnie? Tak je to dáno buď tím, že mám difuzně otevřenou konstrukci, anebo když ji nemám difuzně otevřenou, mám ji difuzně uzavřenou, tak se snažím o to, aby ta pára nebo ta vlhkost, kterou si tam vevnitř vytvořím, ať už dýcháním, vařením, praním, sušením a tak dále, tak aby se mě nedostala do té konstrukce, u té difuzně uzavřené stavby a tu vlhkost se snažím vyvětrat, ať už oknem, nebo lépe samozřejmě rekuperací, protože rekuperace je ideální stav. A
U té difuzně otevřené konstrukce tam samozřejmě automaticky jako máme i rekuperaci. Ještě jsem nezažil dřevostavbu, která by byla difuzně otevřená, nedávali bychom tam rekuperaci nebo nějaké větrání řízené. Ale ta difuzně otevřená konstrukce funguje na tom principu, že vlastně pod celou tu skladbu nemá žádný odpor, který by ji měl někde zastavit a v případě, že ta vlhkost nebo ta pára, když to jako teď trošku nadneseně přeženu, se do té konstrukce dostane, tak má opravdu pořád šanci procházet tou konstrukcí a projít ven, aniž by se někde zastavila a měla možnost někde skondenzovat a tu konstrukci poškodit. U té difuzně uzavřené vlastně my máme někde po cestě nějaký prvek, který má vyšší odpor, než má odpor ta konstrukce předtím, co se týká odporu jakoby na prostup té vlhkosti nebo páry. A pokud by nám této konstrukci ta pára došla, tak tam může prostě za určitých okolností vzniknout kondenzace. No a teď je samozřejmě pak na zvážení, jestli ta kondenzace vzniká někde, kde tu konstrukci může poškodit nebo nemůže poškodit. Jo, takže samozřejmě tohle je vždycky potřeba zvážit a je potřeba přijmout příslušná opatření. Dobře, to jsme nějak probrali vodu. Jdem na vítr. Na vítr. Máme se v Česku bát toho, že nám vítr odnese střechu? Tak děje se to občas. Vidíme v televizních novinách, že prostě občas přijde větší vítr a odnese nějakou tu střechu. Samozřejmě otázka zní, proč ji odnesl. Kolikrát, když se na to podíváš, tak je to buď starší konstrukce, která třeba nebyla dimenzovaná na takovou sílu větru, na kterou se dimenzuje dnes, nebo nemusela být provedena tak kvalitně nebo tak dobře, aby to ten vítr neodnesl. Pro představu třeba, když dimenzujeme plochou střechu v dnešní době a dělají se výpočty na to, jak má být ukotvená hydroizolační folie, tak paradoxně spousta lidí si myslí, že největší síla působí uprostřed, tak největší síla působí na okraji Atiky. Jo, takže když si tu střechu rozdělíš na pomyslený nějaké čtvrtiny, tak ta první čtvrtina okolo celého okraje Atiky je nejvíce zasažena sáním větru a tam vznikají největší síly, které mají snahu odtrhnout tu střešní krytinu. To je třeba u plochých střech. U těch šikmých samozřejmě záleží, jak je střecha navržena, v jakém sklonu, jak je ukotvená. Popravdě, když nebudeš kotvit podle manuálu výrobce střešní tašky, ať už jsou keramický nebo betonový, ano, ona je to těžká krytina, ale když na to bude působit tady vítr o rychlosti 100-110 km za hodinu, tak prostě, když se tam ten vítr dostane a má možnost tu tašku trošku nadzvednout a dostane se pod tašku, tak ti odnese i tu betonovou nebo keramickou krytinu úplně bez problému. Jasně. V Americe lidi počítají s tím, že jim čas od času prostě vítr odnese dům a oni to postaví celý znovu. Jak je to u nás? Máme to přemýšlení v tomhletom postavený jinak? Tak my jsme měli dosud velmi jakoby kliku, když to takhle řeknu, v tom, že u nás žádné velké tornádo nebo pravidelné tornádo se neobjevovalo. Poslední 2-3 roky můžeme pozorovat, že se tady občas nějaké tornádo objeví. Pořád je to na poměry Ameriky, kde je to výrazně častější, spíš takový jako špička ledovce. Bohužel to zasáhlo samozřejmě velkou část obydlené oblasti, což tím, že na to lidé u nás nejsou zvyklí, tak mělo za důsledek to, že byli všichni překvapeni. Takže tornádo u nás, ano, stát se to může, viděli jsme, nechci to zlehčovat, ale ta pravděpodobnost je, nechci říct malá, ale není zas taková, že bych jako měl na tornádo navrhovat tady dům. Pokud už bych měl na tornádo navrhovat dům, ať už je to zděný nebo dřevostavba, je to asi ve výsledku jedno, protože pokud bude mít prostě určitou sílu, tak odnese cokoliv. A navrhovat dům na tornádo, ne, že by to nešlo.
jde všechno, akorát asi by to nikdo nezaplatil a asi by to nikdo nebyl ochotný udělat, protože ty prvky a ty konstrukce by byly tak silný, tak předimenzovaný, že by to nikdo nezaplatil. Jasně, pokud udělám železobetonový skelet nebo to celý vyliju ze železobetonu a prostě bude to celá jedna velká kostka, tak jasný, to je něco jiného, ale u běžné stavby, ať už zděné, dřevostavby nebo z nějakých stvárnic, čehokoliv, tak tam prostě ta ekonomie je naprosto jasná. Dobře, jdeme na oheň. Oblíbený. Dřevostavby, dřevo, oheň. Jak docílíš toho, aby dřevostavba odolávala ohni? Tak dřevo nehoří, ne? No, tak já nevím, jak u tebe, ale... A tak jo, tak jako dobře, ano, dřevo samozřejmě hoří. To, aby nám ta dřevostavba nezhořela, tak zajistíme tím, že samozřejmě to dřevo jako hořlavý materiál obložíme materiálem, který je nehořlavý. Samozřejmě spousta lidí nám to vyčítá, říká nám, že to není prostě dřevostavba, že to není, že to je nějaký hybrid a tak dále. A dívej se, zděná stavba taky zhoří. Je to jenom otázka toho, jak dlouho ten oheň na tu stavbu bude působit. Takže když vezmu dřevo jako takové, tak ano, hoří, ale když dáš polínko do krbu a necháš ho hořet, co se s ním, a necháš ho jenom takhle, aniž bys tam přikládal další dřevo, co se s ním stane? Schoří a dohoří. Schoří a dohoří, ale předtím suhelnatí. A ta uhelnatělá vrstva vytvoří vlastně pasivní ochranu toho dřeva. Já neříkám, že to dřevo jednoho krásného dne nezhoří, ale v tu chvíli to zuhelnatí, tak to vytváří ochranu a to dřevo hoří výrazně pomaleji, nebo se jeho hoření výrazně zpomaluje a zastavuje. A na to my částečně spolíháme u těch dřevostaveb. To znamená, pokud mám dřevěnou konstrukci, mám ji ze dvou stran, budu se bavit teď o sloupkové, mám ji ze dvou stran vyplněnou minerální izolací, která je nehořlavá a dostane se mi oheň k té konstrukci dřeva, poté co teda nejdřív musí prohořet tím nehořlavým sádrokartonem, což je minimálně 15, klidně i 30 minut. A dostane se mi k tomu dřevu, tak mě začne hořet to dřevo, ale protože z těch bočních stran nemá možnost se k tomu ten oheň dostat přes tu nehořlavou izolaci, tak mě odhoří třeba první centimetr a půl. Ta část uhelnatí a dál mi se to dřevo tím ohněm tak rychle nedegraduje a já mám dostatek času, ať už se teda z toho objektu evakuovat, anebo teda ten objekt zachránit. Ale ještě bych dodal jednu věc na takovou opravdu rozdíl mezi tím, jestli zhoří dřevostavba nebo hoří zděná. Rozdíl je jenom v tom, jestli u té dřevostavby, pokud ji teda nechám potom kontrolovaně zhořet, tak jestli mi pojišťovna vyplatí celou pojistku, když už bych šel jako do takovéto řešení. A nebo u té zděné v podstatě zjistím, že pokud to bude hořet delší dobu, tak ta zděná konstrukce, pokud to nebude teda ze železobetonu, i ten ale samozřejmě může být poškozen. Ale u klasické zděné konstrukce může dojít k tomu, že ta cihla prostě tím teplem popraská, ztratí svoji pevnost a ty se stejně dostaneš do fáze, že tu stavbu třeba budeš muset zbourat. A pak je otázka, do jaké míry bude pojišťovna plnit, protože ti tam zůstala určitá část konstrukce. A ty přece můžeš využít. A to je pak jakoby ten problém, jak se na to podívat. Ale říkám, tohle je spíš jako na nějakého odborníka, jak tohle to řešit. Dobře. Slyšel jsem od tebe, že dřevem se dá ochránit ocelová konstrukce. Mohl bys to nějak vysvětlit? Ano, velmi rád. Tak teď poslední dobou se zkouší, a je to i zkoušeno, to, že dřevo tím, že my víme, že zhruba 1 mm dřeva odhořívá 1 minutu, tak se dá dřevo použít vlastně jako ochranná deska pro zvýšení požární odolnosti například oceli. A to znamená, že místo obkladem sádrokartonovou deskou třeba nebo nějakou jinou nehořlavou deskou, případně nějakými speciálními nástřiky, nátěry a tak dále, tu ocelovou konstrukci ochráníš dřevem. No a pokud
má ta ocel vydržet třeba 30 minut, bez toho, než dojde k nějakému statickému porušení, ale sama ocel o sobě, aby byla ekonomická, vydrží jenom 15, tak ty těch 15 minut dalších jsi schopen docílit tím, že to obložíš 25 mm deskou ze všech stran. A vlastně výpočtově a i zkouškama máme dneska doloženo, že to dřevo o tloušťce 25 mm bude 20 minut odhořívat, než ztratí svoji pevnost a integritu a než se ta teplota toho plamene a ten samotný požár dostane k té ocelové konstrukci a začne prohřívat vlastně tu ocelovou konstrukci a degradovat tu statickou funkci. Mm-hmm. Dobře, poslední otázka tady na oheň. Mm-hmm. V televizi můžeme vidět, že v Americe hoří třeba i celý města. Mm-hmm. Jaký je tvůj názor, nebo proč by se tohleto nemohlo stát i u nás v Česku? Proč by se tohleto nemohlo stát i v Česku? Je potřeba se na to podívat z jiného úhlu. Amerika má úplně jiný stavební předpisy, než má Česká republika. V Americe máš prostě danou oblast, máš tam napsáno, jak velkou plochu pozemku můžeš zabrat, jak daleko musíš být od souseda, kolik procent čeho můžeš udělat. Máš tam jasně dáno, z jakých stavebních materiálů rozpětí to má být uděláno a podle toho jedeš. Takže chceš-li si něco postavit, podáš na stavební úřad jenom ohlášení o tom, že tam jdeš něco stavět. Stavební úřad to zkontroluje, odškrtá si, že to teda souhlasí a funguješ. V České republice řešíme věci jako požární bezpečnost, řešíme odstupy, řešíme to, že stavba prostě nesmí, nebo její požárně nebezpečný prostor nesmí zasahovat na sousední pozemek. Když už zasahuje na sousední pozemek, musí s tím soused souhlasit. To v Americe neřešíš, nebo ne, do dneška se to tolik neřešilo. Díky tomu, jak zhořela Kalifornie a zhořela těsně předtím, než se začaly řešit nové stavební předpisy, tak tam byly vidět právě domy, které i v té oblasti, kde extrémně hořelo, tak zůstaly stát. A zůstaly stát jen díky tomu, že měli dostatečné odstupy od sousedních objektů, že byly řešeny dle nových moderních postupů a podobných věcí. Takže to, jestli by se tady mohlo stát, jasně, když na to budeme kašlat a když nebudeme ty požární postupy a požární normy dodržovat, tak tam to samozřejmě může hrozit taky, ale zatím jako musím říct, že s tím, jak jsou české normy nastaveny z hlediska požáru a i z hlediska požáru dřevostaveb, tak nejsou oproti světu v ničem výjimečný. Spíš si myslím, že v některých věcech jdeme jako velmi napřed a ukazujeme v některých směrech i, jak by se to mohlo dělat. Mm-hmm. A věřím, že ty dřevostavby nám budou jenom růst a rozhodně ne. Pokud už budou hořet, tak budou hořet bezpečně a dokážeme zavčas uhasit. Mm-hmm. Dobrá, země. Když stavíme na zemi, stačí prostě jenom vylít beton, začít stavět, nebo musíme vědět, co je pod náma? Tak je dobrý si zjistit, co je pod náma, protože jako jinak budeš zakládat na píscích a jinak budeš zakládat na jílech a jinak budeš zakládat na skále. Jo. Takže když budeš mít pod sebou skálu, tak se asi do 80-110 cm nezámrzné hloubky jako nedostaneš a budeš rád, že stavíš těch 50, protože prostě ta skála nemá jak promrznout. Jasně. A budeš řešit úplně jiný způsob založení. Takže jako rozhodně super prověřit si s hydrogeologem, jaký máme založení, udělat ty 2-3 vrty, zjistit do těch 3, 4, 5 metrů, jaká je prostě základová půda, jaká je její únosnost. A na to pak samozřejmě navrhnout samotný, ať už základy, tak případně i to odvodnění, nebo to, že nám tam někde v rámci nějakého jílového podloží nesteče někam k nějakým základům nebo právě spodní stavbě, ať už je to sklep nebo cokoliv jiného, nesteče někde nějaká voda, nevytvoří se nám tam takzvaný lavor a tlaková voda, která by nám ten dům mohla nějakým způsobem nadzvednout. No a pak je ještě druhá věc a to je podívat se na to, v jaké jsme oblasti, co se týká nějaké seismicity a alias zemětřesení. Musím říct, že v tomhle tom jako Česká republika
celkově i Evropa jsme na tom velmi dobře. Takže to navrhování tady na tuhletu část je poměrně jako jednoduché. A neříkám, že se neřeší, ale jako v těch normách je zahrnuto v těch standardních koeficientech a není potřeba se tím zabývat nějak jako odborněji hlouběji. Něco jiného to samozřejmě je, když stavíš někde v Japonsku nebo seismicky aktivních oblastech, kde s tím prostě musíš počítat. A tam samozřejmě dřevostavby nebo obecně prutové konstrukce hrajou jako významnou roli, protože ta prutová konstrukce, která se chová víceméně jako kloubové uložení, to znamená, nemáš to všechno pevně spojeno. I když to samozřejmě spojeno je pevně, tak ale z hlediska statiky se to chová jako kloub, který se může při těchto událostech nějakým způsobem hýbat, tak jsou na tom výrazně líp než prvky, které jsou sice ze železobetonu, ale jsou postaveny prostě jako pevné krychle, které prostě ve chvíli, kdy se k ním dostane takováhle síla, tak oni nemají kam uhnout a vlastně dochází k jejich degradaci. Jsou dřevostavby v něčem lepší, když třeba přijde nějaký to mírný zemětřesení? Tak obecně jako dokáže si s tím ta konstrukce tím, že říkám, je víceméně kloubově poskládaná. Ty jednotlivé prvky jsou víc jako, nejsou tak jako konstrukčně spjaty a nejsou tak jako perfektně poskládaný a kombinovány, tak si dokáže s tím zemětřesením poradit možná o kousek líp. Záleží samozřejmě, jaký přijde zemětřesení. Když prostě ti přijde tady 8, 9, 10 Richterů, což zatím nebylo, doufám, tak jako ti spadne i ta dřevostavba. Když ale bude navržená dobře dřevostavba, tak ti 5-6 stupňů nejspíš vydrží úplně bez problémů, aniž by došlo k nějakému, nechci říct, výraznému poškození. To je otázka jako do pranice. Ale jakoby ta pravděpodobnost, že ta prutová nebo tady ta konstrukce ze dřeva, která je víc jako funkční, co se týká toho pospojování, tak vydrží. Dobře. 5. živel člověk. Člověk. Proč říkáš, že je podle tebe člověk víc nebezpečný pro dům než třeba tornádo nebo oheň? Protože na tornádo, oheň, vodu a všechny tyhle věci jsme schopni tu konstrukci připravit. Jsme schopni navrhnout, jsme schopni naprojektovat, jsme schopni ochránit, jsme schopni vymyslet, jak ta stavba bude fungovat. Člověk je tvor nepředvídatelný a ve většině případů největší problém, proč ty objekty vypadají, jak vypadají, tak je zanedbání údržby nebo prostě její nerespektování, případně podceňování toho, že jo, hele, tak tam trošku zatíká, tak to nějak to spravíme. Takže tím, že ten člověk se k tomu nechová, nechci říct nezodpovědně, nebo že by se nechtěl starat o svůj majetek, ale právě ten člověk je ten, který rozhoduje o tom, jestli ten dům vydrží nebo ne. Jo, takže jako pokud se na to vykašle a ty věci třeba dlouhodobě neřeší, nebo má pocit, že není potřeba je řešit, tak pak samozřejmě v rámci toho ta stavba nemusí vydržet. Když si vybírám firmu, která mi postaví dům, jak poznám, že to neodflákne? Tak jak to poznáš? Ideální jsou samozřejmě nějaké reference. Ideálně podívat se na reference za poslední rok. Je hezké dívat se na reference třeba 5, 10, 15 let zpátky, ale to ještě neznamená, že ta firma před 15 lety stavěla nějak a dneska staví zase úplně jinak. A samozřejmě tak to, co jsme říkali v minulých dílech podcastu, mít stavební dozor a mít člověka, který to prostě pohlídá. Samozřejmě kvalitní projekt, kvalitní návrh od architekta, pohlídání všech těch věcí, ale ten technický dozor, to je prostě člověk, který na té stavbě a tu kvalitu dokáže dohlídat. A pak samozřejmě všechny ty věci jako
pomoct s výběrem té stavební firmy a vyřešit tu komunikaci, na kterou kolikrát ten člověk sám nemá úplně znalosti a myslím si, že bychom nemuseli chodit daleko. Jo, kde si myslí, že to prostě zvládne a vždycky ho ta firma něčím překvapí. Na co se třeba mám ptát zhotovitele? V jakém slova smyslu teďko myslíš? No, abych poznal, že je to ten kvalitní partner. Že to ten kvalitní partner. Za mě ptát se určitě na procesy, jak co bude fungovat a co se stane když. A hodně často, nevím, jestli podle toho poznáš úplně kvalitní firmu, ale mít jakoby dobře pošéfovanou smlouvu. A tím neříkám, že má být jenom ve tvůj prospěch. Ta smlouva by měla být vyvážená, jo, na obě dvě strany. Tak aby ten stavebník tak aby ta stavební firma věděla, co se stane když. No a v neposlední řadě je dobré potkat se s člověkem, který třeba bude tu stavbu řídit v rámci té firmy. Potkat se s tím stavbyvedoucím, podívat se na to zázemí, jaké ta firma má. Protože to taky jako je velmi časté, že prostě stavbu ti začne jeden stavbyvedoucí a v průběhu stavby se ti vystřídá těch stavbyvedoucích dalších 5. Jo, takže na to je taky dobré se prostě třeba ptat. A nebo samozřejmě zkoušet hledat i ty reference, ale co si budeme, no. Kolikrát ty negativní na tom internetu ani nejsou, protože lidi ze strachu podepíší raději mlčenlivost, než aby řekli, hele, ta firma je špatná, tak aby jim to dostavili. Takže i takováhle věc může být vodítkem. A určitě, pokud bys chtěl najít dobrou firmu, je dobrý se podívat třeba i na justici, na to, jestli zveřejňuje výsledovky, jestli prostě, jak funguje se s finančními zdroji, jo, a tak dále. Dneska se to dá nahrát všechno do AI a ona je ti schopná ty data i člověkovi, který je v podstatě laik, dokáže říct, hele, ta firma oproti loňskému nebo předloňskému roku si vede tak a tak. A to, že má sice obrat, ještě neznamená, že Bacha tady neměla žádný zisky, ale měla je pak o 2-3 roky později, tak se s tím dá nějakým způsobem pracovat. Existuje něco, co my jako lidi děláme špatně a tím třeba nevědomky ničíme ten dům, ve kterým žijeme? Úplně špatně ve výsledku ne, ale spíš si necháváme radit od takových těch jako rádců, co komu kde pomohlo nebo nepomohlo. A s oblibou ta knížka, která říká návod, nebo která se jmenuje Návod, tak tu čteme až vždycky na posledním místě. Takže ano, i ten dům má svůj návod, i k tomu domu se musíme nějakým způsobem chovat. A pokud si ty návody přečteme a budeme vědět, jak v tom domě správně větrat, jak v tom domě správně topit, jak s tím domem správně fungovat, tak ten dům bude prostě dlouhodobě bez problémů. Ale když se na to vykašleme a budeme k tomu přistupovat takovým tím způsobem, hele, mně se tady tvoří plíseň, co mi na to doporučujete? No tak to přetáhni savem, a nebo to přemaluj speciální barvou. A to většinou nefunguje. Tam je potřeba jít do toho na ten začátek a říct si, hele, proč se mi tady ta plíseň tvoří? Jo, protože to, že ji přemaluju a že ji přebarvím, je sice hezký, ale nevyřeším ten problém. Jasně. Poslední otázka, než se dneska rozloučíme. Kdyby si měl dnešní téma, dnešní povídání shrnout do jedné rady pro někoho, kdo chce stavět, co by to bylo? Kdybych to měl shrnout do jedné věty, já doufám, že to zvládnu do jedné věty, tak, že se nemusí bát živlů, nemusí se bát vody, nemusí se bát ohně, nemusí se bát země, nemusí se bát větru. Všechny tyhle ty věci jsme schopni vyřešit a navrhnout ten dům tak, aby byl v pohodě. A jediný, co je potřeba, aby si sám sobě dokázal říct, ano, jsem schopen a ochoten o ten dům pečovat a chci se o něj starat tak, aby mi dlouho vydržel. Stejně tak, jako pečujeme o svoje plechové miláčky a jsme schopni jim dát jakoukoliv lásku, tak
stejnou lásku a stejnou péči potřebuje i ten dům. A prostě je potřeba jednou za rok vylízt a vyčistit ty okapy. Prostě když ty okapy a ty nevyčistíme, no tak nám ta voda potom bude, pokud se tam vytvoří nějaká usazenina, tak nám ta voda potom poteče všude možně a pak se nám bude dostávat do toho domu a my budeme řešit, proč nám ten dům plesniví nebo proč nám vlhne a přitom stačilo jít a vyčistit okap. Takže udržba. Super, moc děkuju. Já taky. Děkuji za to, že jste poslouchali můj podcast a budu se těšit na vás i příště u dalšího tématu. Mezitím mě můžete sledovat na mých sociálních sítích a pokud jste ještě nedali odběr, tak ho dejte právě teď, ať vám nic neuteče. Díky a mějte se.